Vítejte! Dnes se podíváme na něco, co doslova otřesne světem mzdových účetních v Česku. Přichází totiž jedna z největších změn za poslední roky, jednotné měsíční hlášení zaměstnavatele, neboli JMHZ. Co to přesně znamená? A hlavně, jak se na tuhle revoluci připravit? Pojďme si to rozebrat. No jen si to představte. Dnes musí firmy podávat víc než 25 různých hlášení na různé státní instituce. Každý měsíc znovu a znovu, často s jinými termíny a daty, která se navíc překrývají. Je to prostě kupa zbytečného papírování. A teď si představte, co kdyby se tohle všechno dalo radikálně zjednodušit. Přesně to je cíl téhle nové legislativy. Otázkou ale zůstává, jak to bude vypadat v praxi. Bude to opravdu taková spása? Abychom v tom měli jasno. Projdeme si to hezky krok za krokem. Začneme tím velkým slibem, jedno hlášení místo 25. Pak si rozebereme, jak ten systém vlastně funguje. Zjistíme, koho přesně se změny týkají a jaká nová data bude potřeba hlásit. Potom přijdou na řadu klíčové termíny pro rok 2026. A nakonec si řekneme, co konkrétně dělat, abychom se připravili už teď. Takže jdeme na to. Jedno jediné hlášení místo té hromady 25? To zní skoro jako sen, že? Přesně tohle je ale ten hlavní slib JMZ. Je to v podstatě obrovský digitalizační projekt, který má za cíl jednou provždy zjednodušit tu šílenou komunikaci mezi firmami a státem. Ta hlavní myšlenka je vlastně úplně jednoduchá. Místo desítek různých formulářů, které se posílají na různé adresy, teď pošleme jeden velký balík dat na jedno jediné místo. Cílem je samozřejmě ušetřit čas, nervy a zbavit se toho neustálého vyplňování těch samých údajů pořád dokola. Dobře, to zní skvěle, ale jak to má konkrétně fungovat? Jak ten nový tok dat vlastně bude v praxi vypadat? Tady dochází k naprosto zásadnímu obratu. Doteď to fungovalo tak, že každá firma musela mluvit zvlášť s finančákem, zvlášť se sociálkou, s úřadem práce, prostě chaos. Teď se to celé mění. Všechna hlášení se pošlou v jednom jediném souboru, a to na jedno sběrné místo. A tím místem bude Česká správa sociálního zabezpečení, zkráceně ČSSZ. A teď pozor, to neznamená, že sociálka najednou uvidí úplně všechno. Funguje to spíš jako taková pošta. ČSSZ ten balík dat přijme a pak ho roztřídí a pošle jednotlivým úřadům jenom ty informace, které se jich týkají a na které mají ze zákona nárok. Ale je tu jeden obrovský a super důležitý háček. V té první vlně v tomhle systému vůbec nefigurují zdravotní pojišťovny. Takže pro ně se prozatím nic nemění. Hlášení jim budeme muset posílat dál po staru. A teď zbystřete, protože tohle je opravdu, ale opravdu důležité. Nový zákon totiž docela zásadně mění pravidla hry v tom, kdo je vlastně zaměstnavatel a kdo zaměstnanec. A týká se to možná víc firem, než by se na první pohled zdálo. Je to vlastně jednoduché. Nově platí. Pokud vyplácíte jakýkoliv příjem, ze kterého srážíte daň, jste pro stát zaměstnavatel. Tečka. Nezáleží na tom, jestli je to zálohová nebo srážková daň. Jakmile platíte někomu odměnu a odvádíte z ní daň, automaticky spadnete do režimu JMHZ a musíte podávat hlášení. No a logicky, když se mění definice zaměstnavatele, mění se i definice zaměstnance. Nově se za zaměstnance považuje prostě každý, kdo má zdanitelný příjem. A to je ta klíčová změna. Znamená to, že nově se musí hlásit i lidé na dohodách, i ti s nízkými příjmy, kteří třeba vůbec neplatí sociální pojištění. I když doteď na sociálku hlášení nebyli, od roku 2026 tam v evidenci být musí. Máme tu tedy slib zjednodušení, jeden formulář místo 25. Zní to skvěle, ale má to jeden háček a ten háček je objem dat. Proces bude možná jednodušší, ale to jedno jediné hlášení bude napěchované informacemi k prasknutí. Bude toho prostě mnohem víc. V podkladových materiálech k zákonu je jedna věta, která to vystihuje naprosto dokonale. V podstatě budete elektronicky předávat obsah mzdových listů a ještě něco navíc. A to něco navíc je docela podstatné. Ten rozsah údajů bude fakt obrovský. A co to tady znamená v praxi?
Jen pro představu, co všechno se bude nově hlásit. Každý zaměstnanec dostane od sociálky nový identifikátor. Bude nutné vyplňovat podrobné údaje o pracovní pozici, které se dřív hlásily do systému ISPV. Ale to není všechno. Připravte se na sběr údajů, jako je nejvyšší dosažené vzdělání, stát daňové rezidence a dokonce i kód adresy z registru RUJAN. Dobře víme, co se mění a co se bude hlásit. Teď to nejdůležitější. Kdy to všechno vypukne? Pojďme se podívat na časovou osu, protože tyhle termíny je absolutně klíčové si pohlídat. Takže jedeme. 1. ledna 2026 zákon začíná platit. Ale pozor, samotný systém se spustí až 1. dubna. Do konce dubna pak musíme stihnout u všech stávajících zaměstnanců doplnit a nahlásit ty nové údaje. A teď to nejzajímavější. Do konce června bude nutné zpětně podat hlášení JMHZ za leden, únor i březen. A aby toho nebylo málo, od 1. července začne platit ještě přísnější pravidlo, že úplně každý zaměstnanec musí být nahlášený ještě předtím, než poprvé kopne do práce. To první čtvrtletí roku 2026 bude tedy trochu zmatené, tak si to shrňme. Když v lednu, únoru nebo březnu přijmete nového člověka, hlásíte ho ještě po staru. Naopak výkazy příjmu u dohodářů, ty končí úplně. Poslední podáte za prosinec 2025. A to nejdůležitější. I když se první 3 měsíce nebudou podávat žádné přehledy, tak povinnost platit sociální pojištění normálně do 20. dne v měsíci samozřejmě zůstává. Na to pozor. Dobře, blížíme se do finále. To všechno zní jako spousta práce. Takže ta nejdůležitější otázka. Co s tím? Co se dá a musí udělat už teď, aby nás to na jaře 2026 úplně nesmelo? Jsou to v podstatě 2 hlavní úkoly. Úkol číslo 1. Audit dat. Okamžitě. Projděte si evidenci všech zaměstnanců a zjistěte, které z těch nových údajů vám chybí. A začněte je sbírat. Hned. A úkol číslo 2. Mluvte s dodavatelem svého mzdového softwaru. Zjistěte, jaký mají plán, kdy budou mít hotovou aktualizaci a co od vás budou potřebovat. Protože bez nich se prostě neobejdete. A jak to bude u těch dodavatelů softwaru nejspíš vypadat? V lednu 2026 v systému naskočí nová políčka pro ty chybějící údaje. Během ledna a února programátoři zapracují všechny nové výpočty a pravidla a někdy v březnu by měla být k dispozici finální verze, která už umí vygenerovat ten správný XML soubor. Proto je tak důležité s nimi být v kontaktu, abyste věděli, na čem jste. Abychom to tedy shrnuli, čeká nás opravdu velká věc. Je to takový obchod. Stát slibuje méně papírování, ale za cenu toho, že mu budeme muset poskytnout daleko víc dat. A ta finální otázka, kterou si musí položit každý, zní: jsme na tuhle výměnu připraveni, protože čas na přípravu se krátí.